Já vás moc zdravím. Já vám představuju moji vnučku Emily. A to je moje bába Jana. My jsme se s Emily rozhodli, že vás dneska naučíme, jak se peče. Hrnčková bábovka. Jak vidíte, tuhle bábovku zvládnou úplně ty nejmenší, jako je moje Emily, ale i tak velký, jako jsem já. A já ji peču na kroužku s dětma, který chodí například do první, nebo do třetí, nebo do sedmé třídy. Jako první, co uděláme, než začneme bábovku péct, připravíme si formičky. Bábovku můžeme péct takhle v malých formičkách nebo v takových velkých formě, kterou určitě všichni znáte. My jsme si s Emily dneska vybrali bábovičky, které se pečou ty menší. A jako první, co musíme udělat, každou tu formičku musíme hodně dobře vymazat máslem nebo herou, to je rostlinný tuk. Tak a když to máme takhle krásně vymazaný máslem nebo herou, tak si do bábovičky nasypeme trochu hrubé mouky a tady nad tím tácem bábovičku hezky takhle do kolečka otáčíme, až se stane, že ta mouka se dostane úplně všude. Tady už máme připravenou bábovku na pečení. Tak, ingredience, které jdou do bábovky neboli suroviny, jste již na začátku viděli. Teď si je naměříme do hrníčku. Jako první Emily naměří polohrubou mouku. Polohrubou mouku budeme dávat do hrníčku Emy. Dávej pozor, to nemáš úplně všude. Ještě musí být úplně plný ten hrníček. Mouku máme připravenou, hrníček si a mouku odložíme stranou. Do bábovky jde půlka prášku do pečiva. My si ji připravíme tak, že ji Emily rovnou vysype do toho hrníčku, na ten hrníček, na tu mouku. Tak. Výborně. Takže jako druhý si naměříme cukr. Opět si ho naměříme do hrníčku. Takže Emy, tady máš připravený cukr. Olízni, jestli je to opravdu cukr. Jestli tam jsme náhodou omylem nedali sůl, je to cukr. Mm-hmm. Takže můžeme naměřit zase hrníček cukru. Cukr máme taky. A do bábovky se přidává vanilkový cukr. Vanilkový cukr tam jde celý. Celý. Tak. Výborně. Tak máme. A jako poslední musíme připravit do hrníčku olej. Olej nesmí být úplně plný hrníček, ale pouze takzvaně po ouško. To znamená taková větší půlka hrníčku. Tak. Pozor. A malinko se vylilo. Malinko se vysypalo, proto tam máme ten tác, aby jsme to neměli úplně všude. Tak, to stačí. Takže, teď máme připraveno necelý hrníček oleje, jeden celý hrníček polohrubé mouky a půlku prášku do pečiva a jeden téměř nahoru nasypaný hrníček krupicového cukru s jedným vanilínovým cukrem. Základem naší bábovky je 6 vajíček. Vajíčka ale musíme rozdělit. Bílek od žloutku. My to uděláme pomocí tady ty vajíčky. Říkáme mu s Emily dělič. Takže Emily drž. Já vajíčko rozklepnu. Držíš to pořádně? Aby nám to nespadlo. Tak. Já vajíčko naklepnu. Musím pomalu, aby nejdřív hezky vytek žloutek do našeho děliče. A bílek do naší mísy. Tak, teď to máme už skoro dobře. Výborně, Emily, můžeme sem prosím dát žloutek. Tak, výborně. Teď začneme šlehat bábovku. Nejdřív si z bílku vyšleháme sníh. Aby se nám sníh dobře dělal, přidáme tam takovou špetičku soli. A teď ručním mixérem. Máme krásně vyšlehané. A aby jsme se opravdu přesvědčili, že ten sníh drží, tak se můžeme přesvědčit tak, že ho otočíme. Pokud nám ten sníh nespadne, tak jsme sníh správně vyšlehali. Teď do sněhu budeme zašlehávat žloutky. Emily, vem si prosím tě mísu a pomalu pust. Emily začne pomalu přikypávat cukr. Opatrně, tak Emily. Už
přepeněli. Podíváme, jestli nám těsto, takhle krásně začíná bublinkovat. Je nadýchaný, vyšlehaný a do těsta budeme pomalu, polehonku přidávat mouku. Emily, připrav si hrníček s moukou. Tak. A pomalu, tady se začneme. A se potrošníka olej. Taky mouka, teď olej. Taky. Podíváme se na naše těsto. Těsto nám dělá takovéhle krásné bublinky. Je krásně našlehané. Emily je lehoučky. Jako poslední přisypeme do těsta asi zhruba třetinu pytlíku zlatého kvasu. Stačí? Výborně. Já to ještě jednou prošlehnu. No? Já to prošlehnu. Takže drž a jedeme. Až ty tři lžíce vlažné vody. Těsto se nám krásně nadýchá, voda se odpaří a bábovka bude krásná nadýchaná. Takže Emi, můžeš šlehat? Jedna lžíce. Můžeš? A teď už těsto nalejeme do formiček. Takže Emily, můžeš? Dala jsem tam málo. To nevadí, zkus ještě víc teďkom. Ještě? Mám to úplně jako. No zkus to. Tak. Bábovky máme připravené v formičkách, ale my je ještě trošku dozdobíme kakaovou polevou. Dáme si trošku té samé hmoty do jiné misky. Zamícháme tři lžičky kaka. Takže tu děláme hnědou. Hnědé těstičko. A nahoru do každé bábovičky nacákáme třeba jednu lžíci. Já to nějaký či i víš kakao. Některé děti kakao nemůžou, jsou alergiční, takže můžeme klidně i bez kaka. Tak bábovky máme připravené na pečení. Pečeme je v troubě vyhřáté na 180 stupňů asi 5 minut. Poté teplotu stlumíme na 130 stupňů a pečeme dalších 45 minut. Tak to je naše hrníčková bábovka. Emily, motě to chutná, povedlo se Emily. A já myslím, že nám se bábovky povedly také. Tak vám přejeme, ať se vám povedou jako nám.